lidem. Jsme nejnovější demokratický projekt, který nyní zakládá opravdovou politickou stranu sloužící zájmu lidu. Občané ztrácejí víru v parlamentní demokracii. Lidé přestali věřit politikům i politickým stranám. Tuto vážnou situaci zneužívají populistické strany, které nabízejí zdánlivě zázračná a jednoduchá řešení. Jenže v této velice těžké době ekonomických recesí a politických skandálů je jediným řešením prolomit bariéry mezi rivaly pravic a levic a začít s opravdovou prací v probudování světlé budoucnosti. Naším cílem je vrátit k této zemi a jejím občanům se v důvěru a politice a demokracii důvěru. Soustředíme se na vymahatelnost práva a odpovědnost jednotlivce a solidaritu silnějších slabším. Nabízíme slušnou politiku dialogu. Dialogu se všemi, kterým záleží na budoucnosti naší krásné země. Prosazujeme ekonomické a osobní svobody, ale i odpovědnost, kterou každá svoboda přináší. Chcete-li pomoci realizovat tento projekt, stačí se stáhnout podpisový arch pro založení strany lidem, který je ve formátu PDF čárka, který prosím vytiskněte a vyplňte jméno a příjmení, bydliště, datum narození a podpis a s co nejvíce možnými podpisy zašlete na adresu. Poslanecká kancelář Karolíny Bík, Štěpánská 611/14, 110.00 Praha 1. Link pro stažení podpisového archu naleznete pod tímto videem u jeho popisu. Mnohokrát děkujeme za váš zájem pro budování lepší budoucnosti a za službu lidem.